Dobré ráno. Včera, když jsem se vrátila z toho představení, tak venku byla obrovská bouřka a vítr. Stihla jsem maximálně uklidit jenom tyhle ty podseráky nebo polstry. Tak se jdu podívat, jestli mi to tady něco neuškodilo, ale já vlastně u mě nemám skoro co. Já mám skoro buď všechno přidělaný, nebo tak. Takže dobrý, balkon to přežil. Já si jdu dát snídani. No a pak už začíná zase dnešní obyčejně neobyčejný den. Já jdu snídat, přeju vám dobrou chuť. Ta jedna malinká červená jahoda je z balkonu, ale jsou tam ještě další. Ale ještě dneska je nechám dozrát a budou to zítřejší snídaně. Tak ještě jednou, dobré ráno, dobrou chuť. A já pak už budu muset začít trošku víc pracovati. Ale jinak tohle minikivi je tak rozkošný. A tohle je židovská třešeň a taky moc dobrý ovocíčko. No, tak jo, tak dobrou chuť. Zřeším. Vidíte? Kafíčko, nějakou sušenku a tady výborná zmrzlina z Lidlu. Tak nesním to všechno, nebojte. Tak já jdu teď do města vyřídit jednu nepříjemnou věc. Vůbec se mi tam nechce a bohužel musím. Nemůžu o tom říkat víc, ale asi znáte to, když máte úplně napětí v břiše, no, tak jsem se aspoň hezky oblíkla. Já aspoň doufám, teda mně se to líbí. A vlastně není to nic nového pro vás. Zase stejná sukně, tričko, mám jenom přesto takový prostě kabátek, protože venku dneska je asi 22 stupňů. Ale svítí sluníčko, takže už to mám za sebou. Tak jsem doma, nebylo to vůbec příjemný, ale nějak snad to už bude všechno v pohodě. A jdu si udělat jídlo, protože mám bagalát. A jestli si myslíte, že mám ubrečený oči, ano, mám, protože mě prostě se hodně věcí dotýká a neumím je řešit emočně jinak, než někdy prostě pustit slzu. Ale nebojte, bude to dobrý. Bylo to nepříjemný, ale bude to dobrý. A protože jsem nejedla před, tak musím se teď najíst. A mám tady ze včera tu zeleninu, teď jsem si udělala sojanézu. Tentokrát nemám sojový mlíko, ale i z tady bio soji smetany. Krásně jsem ji ušlehala. No a jdu si ještě osmažit ten řízeček, krotonky. Prostě úplně včera, jako včerejší večeře je dnešní oběd. Mám už velký hlad a mám jenom dva řízky. A bude to asi můj oběd i večeře dohromady, protože večer jdu do Českého rozhlasu na koncert. Tak dělám ty řízky dva, protože co s jedním v lednici, no a plus ty krutonky tam ještě musím nakrájet a už teď mi normálně úplně zbíhají sliny v puse, že nemůžu mluvit. Tak tady je můj salátek ze včera nakrájený. Jestli se vám zdá, že to trošku je do oranžova ta sojaneze, já jsem do ní přidala trošku sirači, ať to má trošku říct. Jdu si nakrájet řízečky a tady už krutonky jenom dávám na pepelidovou utírku, aby nebyly tak mastné. Ještě jsem tam přihodila nějaká semínka dýňová, slunečnicová, ale vypadá to prostě bezvadně, krásně a jestli to jdu sníst na balkon a trošku si udělat lepší den, aspoň tím jídlem, ne, celý, on už to bude všechno dobrý, konec dobrý, všechno dobrý. A jinak pro informaci, 3. října a teď v 15:40, 30 stupňů. Já vás zdravím, tady úplně jako ode mě z domu. A chci vám jenom ještě něco vysvětlit. Si možná říkáte, že v tomhle vlogu zatím není žádný tvoření. Tak já vám něco řeknu. V tomhle vlogu žádný tvoření prostě nebude. Já jsem se totiž rozhodla, a je to na žádosti hodně z vás, že tvoření budu dávat zvlášť. Takže každý týden minimálně jeden tvořící vlog najdete u mě. Někdy víc, podle toho, co zrovna budu dělat. Teda teď mám dneska vlasy hrozný, no to nevadí.
Takže zítra už se můžete těšit na speciální vlog, kde vám ukážu zase nějaký své domečky, zase trošku jinak dělený. Vím, že vás domečky baví, mě taky, takže jsem se rozhodla, že teď bude pár domečkových vlogů a zrovna zítra bude první z nich. Takže to jenom pro vysvětlení, proč tady pořád říkám, že jdu něco dělat nebo jdu do ateliéru a tak a nic tady nevidíte. Takže nevidíte, neuvidíte, uvidíte tady dneska ještě určitě spoustu hezký muziky, protože já dneska večer jdu na koncert na veřejnou nahrávku. Takhle je to přesně, veřejná nahrávka v Českém rozhlase. A už se moc těším a tam vás určitě vezmu sebou. A proč mám sluchátka? Protože já při tvoření poslouchám. A jak už jsem vám včera říkala, teďko zrovna je to od Stefana Kinga pan Mercedes a je to super. Už jsem skoro na konci, to mě trošku vždycky mrzí, ale dobře se u toho pracuje. Takže se s váma loučím a jdu to dodělat. A vy se zítra těšte na tvořící vlog. A pokud mě ještě neodbíráte, budu ráda za odběr, za like, za komentář. A pokud s náma ještě nejste na Facebooku ve skupině Tvoření s Monikou, tak vás se tam na vás taky těším. Tak jo, tak si mějte a já to jdu rychle dodělat, tak se sebou něco udělat a fičím do rozhlasu. A poslouchám tu audioknihu Mercedes, je skvělá. Tak já už jsem tady a už tady jsem potkala Haničku a moc se těším na koncert a možná vám maličko, když to budu moc, natočím, abyste viděli, kdo jede do Drc a kdo jede do Vítka. Tak my už jsme tady a těšíme se na koncert Haničky, Honzíka a skupiny Devítka. Začíná, nebo za chviličku začne první z koncertů naší série, naší podzimní série vystoupení veřejných nahrávek zde v sále. Jihočeský folkový večer 2023, tak je tato akce nazvána, a jde ve šlépějích loňského jihočeského folkového večera, který obstaral duo Luboš Hrdlička a Monika Vodičková, skupina Bonsai číslo 3. Tentokrát jsme se spolehli na dvě stálice jihočeské folkové scény, na skupinu Devítka a skupinu, která už před vámi stojí, skupina Trac. Tí hezký. Aby nadmouhle nás nebýt, jsou mé často matou a jsou matné. Chvíli zkusme mlč být. Tak zvedni hůl a sevře pěst a zuby skřípej, když to bolí. Chci ti dát, že můžeš mít, nebuď jen ten, co stále snívá, nechci jen stát a jenom snít, nejsem to, co se v stínu skrývá, vždyť ta káva není zas tak špatné, aby ve dvou nedá se pít. A bude s náma hrát harmoniku. A Honza. A předávána písnička, Bůh to ví, ale můžu vás ubezpečit, že to o buchtách není. A ty náhle toužíš jejich cestu splést s tou tvou, hlavně není strach, co bude, Bůh to ví. Láska
Máme se chlem a ty stránku obracíš. Ještě nevíš, co v ní budeš číst. Vím však, že v kapele Devítka žádný František není, za to jsou tam Honzové, Honza Klubka, baskytara. Honza Brabec, kytara. Také jakýsi skelet, manželská dvojice, Jindřiška a Honza Brožovi. A nebude co hledat, bude to svítit a řát pro ty bezmocné světa. Budu tak dlouho číst, až se doberu pravdy ze všech podivných dní a slavdehny. Bude to každý, když kopnu rozinantu do slavin a vezmu svědčí první větrný vlík. Až tady je ten rádem a já se upovím všechny, že pozlátek světa odniž ty cíle žení. Ale krásném sále. My tady hrajeme pravidelně. Už dvakrát. Každých 15 let. A přiznám se, že už teď se těším na ten koncert, který bude v roce 2038, jestli dobře počítám. Já jsem tady s tím hrál poprvé, tak mi bylo 16.
Doufám, že do té doby udělají bezbariérové vstupy, abychom si ještě zahráli. No ale jsou tady, vidím, že je to v pořádku. No a prostě je to tak. Takže vám uděláme takový kratičký průřez s tím, co jsme za těch 30 let udělali. A jak už to tak bývá, jak mají být koncerty stavěny do protikladů, dobré, špatné, nebo řekněme takové ty špičkové písničky a pak takové ty, které jsou jenom jako na doplněk a dobrý zpěvák. No prostě teď jsem vám zaspíval já a teď vám zaspívá Jindřiška. Takovou píseň, kterou jsem pro ní napsal. Takže kdyby si chtěl někdo dojít na bar pro nějaký pití. Teď je ta chvíle, teď na začátku. Je to taková píseň, kterou jsem pro ní napsal na naší zatím poslední desku, která se jmenuje Štísko a je to o takových těch jindřiščiných reperkách, které má v hlavě. Pozor, co říkáš? Dneska jsi dost na šikný toš. A hodně blízko. Tak. No a dneska mám ještě ten nárazník tady. Tak, nezdívujem a jde. Prime time. Bojí to bojí, já sama bojatko, svatební šaty, už dávno žerou moly, nebo se v sobě a nevím, kdy mám přestat. Už je to cíl, nebo ještě cesta, ráno se líčím, na holku do prekejmu, tam někdy dálce snad setkají.
Není to snadné být stárnoucím mužem, zvlášť takhle s jarem, když rok začne kvést. Není to snadné ještě mít štěstí mužem, zvlášť u těch mladých, co se chtějí nechat svést. Není to snadné být stárnoucím chlapem, zvlášť pro ty z duší ještě voňavou. Co brali život, ber kde ber vždycky hákem, ale ta pěli s velkou moravou. To je ti sakra jedno, že už jsi zmoucel a že si k tobě chodí o radu. Ať si ty trví místa v porotách schovaj, ty, co už se vidí ze zadu. Není to snadné někdy vysvětlit lidem, že všechno nejlepší máš před sebou. Není to snadné svěchem rád svůj věk s klidem, když noci nezví a nezavou. No co Taťána, ale dopověst to na no a právě název této písně, tam jsme si dali závěr, jmenovalo se to Die Schmutzige Fräulein. Prosím vás, tohle to bude... Němci ožili. Tohle to bude mimo záznam, jo? Tohle to si fakt nemůžeme dovolit. Typnou záznam teďka, ale já jsem kdysi dávno, ještě než jsme začali hrát se Žalmanem, tak jsem zjistil, že Žalman jednu ze svých nejpopulárnějších písniček a nejznámějších, kterou tehdy měl, že to vlastně ukradl. Protože já jsem ji našel na jedné prastaré nahrávce u Dirigence z dob, kdy začínal. A kde se bude? No nebylo to právě, to už byl slavný, ale tohle to ještě hrál po nějakých klubech, já jsem sehnal tu nahrávku a znělo to asi takto. Fakt mimo záznam. Komm der Herbst, wieder was für. Und der Wind bringt die Vögel mit. Am blauen Schluss hat man Liebesgefühl. Schlagen gehört. Du Vogel, komm an deinen Fluss zu ihm. Du Vogel, mir ist bange im Herzen nach dir. Ich habe an der Zunge mitten deiner Liebe abgeflogen ist. Takhle nějak to znělo v originále, ale přátelé, my vám teď zahrajeme tu píseň, která se jmenuje Ušpudlaná. Já vám vysvětlím, proč se jmenuje Ušpudlaná. Tak vám to nevysvětlím, vysvětlím vám to jindy, budete mít důvod přijít na koncert. Ale není to Jindřišce. Raz, dva, tři. Sedí na půdě zakudlaná do šáru z 30. let. Stejně jako trochu prožraná poli, vrací se o půlku života zpět. Thank you.
všude doma a zhrát, vzpomenu si na tvůj koláč a kolej. Až budu celozemně kolbovej, budu v tě neustále, to bude pro mě ostej div světovej. Už se s Věrkou vracíme z koncertu Dua Drc, nebo teď už to není duo, teď je to jenom Drc a Devítky a mě tady zaujalo, jak dneska je krásně vidět a dvoje ozářená naše dáma Černá věž. Tak Věrko, jak se ti dnešní večer líbil? Moc hezky. Hezky zpívali, že? Nádherně. Tak mě taky. Nádherně. Že s váma loučíme, Věrka čeká na tramvaj, teda tramvaj u nás nejdej, trolejbus. A já půjdu domů dostříhat vloky na zítra. Tak jo, tak se mějte. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.